sběr javorové a březové mízy je již po staletí tradiční zájetostí některých národů. V dnešní době se následným zpracováním z mízy vyrábí různé kosmetické a potravinářské výrobky. Já však ale mízu vnímám především jako další zdroj pitné vody v krizových situacích. Řízením osudu se můžete dostat do situace, kdy budete dehydrovaní bez kapky pitné vody a ocitnete se v naprosto neznámém terénu s minimální šancí si opatřit pitnou vodu. O tom, jak se s touto situací vypořádat právě díky míze, bude dnešní video, u kterého vás s tímto vítám. Na začátku jsem se zmínil o javoru a bříze. Nicméně vodu můžeme získat i z jiných stromů, jako je například habr obecný. O habru je všeobecně známo, že má pevné a úžebnaté dřevo. Toto dřevo navíc sobě váže i velké množství vody. Obzvlášť teď na jaře jeho kmen vodou přímo napumpován. Pro sběr mízy jsou potřeba dvě základní věci. Nástroj a nádobu, do které mízu budeme sbírat. Pokud je naše situace natolik nepříznivá, že nemáme ani jednu z těchto dvou věcí, budeme muset improvizovat. Díky terénu nebude problém si nástroj vyrobit. A jako nádobu použiju pytlík od svačiny, kterou jsem po cestě sněl. Abych si zajistil, že mě míza bude odkapávat přímo do pytlíku a nebude stékat jenom po kmeni dolů, udělám si knot z brousku od svačiny. Abych měl jistotu, že se mi knot nepřilepí na kmen, v tom případě by pak neplnil svoji funkci, podložil jsem si ho takhle malým klacíčkem. Na výrobu knotu můžeme použít jakýkoliv savý materiál, který máme po ruce, například kustrička nebo kaničky od bot. Pokud budete chtít použít čistě přírodní materiál, můžete využít staré líko nebo stébla suché trávy. Takže zhruba po 3 hodinách jsem se vrátil zpátky, abych zkontroloval, kolik jsem toho nazbíral. Pytlík sám o sobě má objem 2 litry, takže já odhaduju, že mám zhruba tak litr pitné vody, která obsahuje různé minerály, enzymy a v závislosti na druhu stromu, jestli to javor, bříza nebo habr, větší či menší množství cukru. Výhodou mízy oproti jiným povrchovým zdrojům vody je v tom, že nepotřebuje žádnou další úpravu a můžeme ji pít rovnou. Po přelití mízy do láhve jsem zjistil, že můj odhad byl chybný a nenazbíral jsem litr, ale pouze 600 ml. Chuť habrové mízy je celkem příjemná. Na závěr bych vás chtěl poprosit, pokud si tuto techniku budete chtít vyzkoušet, vybírejte si spíše vzrostlejší stromy, které takovýto zásah přežijí bez jakýkoliv problém. To je pro dnešek ode mě vše, mějte se fajn a někdy se příště naschledanou.